Tady se vole, strašně rychle tě to přesouvá, to lítání. Za píčovinu kávy doslova kámo celou dobu. Tady mám doslova co dobu mám forge. A doslova běhám. Chodím a nic jiného nedělám. A teď si s tebe fakt ráně nedělám prdel. Jako kámo, tak on se říká něco jiného. A kikuje to ale jenom tebe tady za to. Kámo, ale kámo, to samé mi dělalo i včera a to jsem streamoval liveku. Mě to taky odpěvalo úplně bezdůvodně. Mě to dělá na každém serveru. Lukas. Takže ty si teď zapnul to lítání a tebe to kiklo za to. Kámo, vole, doslova, kámo, já si s tebe nedělám reálně prdel. Ano. A Jaku? Kámo, já nevím, kámo. Kámo, vole, já klidně můžu, kámo, vole, natáčet, vole.